pořádat pouze festival, ale že chceme to dění kolem Antonína Dvořáka udělat trochu širší a bohatější. A k festivalu jsme postupně přiřazovali další projekty. Tím prvním byla cena Antonína Dvořáka, kterou budeme letos udělovat již po 6. a bude to v úterý 8. září po zahajovacím koncertu. No a takovým tím nejmladším, a já věřím, že ne posledním projektem, který doprovází náš festival, je Po stopách Antonína Dvořáka. Jak už jsem řekl, vlastně dnes máme třetí pokračování a jsem velmi rád, že i při tomto nepříliš příznivém počasí se tady nadšenci a příznivci Antonína Dvořáka a jeho díla sešli, takže dovolte, aby vás tady ještě jednou přivítal. Otevřel
ten velký vodátorský svátek, který nás čeká v následujících 17 dnech. Otevřel ho zde, na Vysoké u Příbramě, v místech, kde Dvořák to měl asi vůbec nejradši. A my jsme proto velice šťastní, že jsme se s festivalem Dvořákova Praha po 105. termína Dvořáka, což je ten náš cyklus, kterým vždycky festival otevíráme. Tak jako některé festivaly mají své návštěvy pětních hrobů u slavných skladatelů, tak Dvořákova Praha jde po stopách Antonína Dvořáka tím způsobem, že cestuje do míst, kde žil, pracoval, odpočíval. A Vysoká mu byla nepochybně nejcennější, nejdražší. Čeká nás prohlídka Vily Rusalka, a to s osobami nejpovolanějšími, s rodinou Antonína Dvořáka, s vnukem Antonínem a s pravnučkou Anou. A čeká nás ovšem také kostelíček ve Třebsku, kde jsme pro vás připravili malý koncert, který krásně, myslím, ilustruje ten místopis, o který nám tak tady dnes jde. A kam Dvořák chodíval pěšky v neděli na mši, které mu věnoval také varhany. Ale to všechno se dovíte a spousta dalších zajímavostí. Po stopách Antonína Dvořáka je ovšem také příležitostí upozornit na držitele letošní ceny Antonína Dvořáka. Jak asi víte, zatím posledním držitelem ceny Antonína Dvořáka je maestro Jiří Bělohlávek, který toto prestižní ocenění převzal v loni ve velmi slavnostním a mimořádném kontextu. Stalo se tak v New Yorkské Carnegie Hall, kde mimochodem Novosvětská symfonie Dědečka měla kdysi svou premiéru, a letos, dnes, tady v tuto chvíli oznámíme informaci, která už pro svou významnost tak trochu prosákla, ale přesto mi dovolte nyní znovu zopakovat. Letošním držitelem ceny Antonína Dvořáka se stává poprvé světový umělec. Je to violončelista, asi největší z violončelistů žijících, interpret, který neporazitelně hraje ten nejslavnější čelový koncert H-moll Antonína Dvořáka Jojoma. Prosím o potlesk. Tak a teď už vás předám a sám sebe se taky do těch rukou předám, do těch nejpovolanějších rukou našich hostitelů dnešních, Antonína Dvořáka třetího a Hany Zapišové, aby nám řekli všechno, co vědí o této úžasné vile, o tomto domu, a aby nás provedli. Protože se nás sešlo poměrně hodně, bude potřeba učinit určitá administrativní opatření a rozdělit se do skupin. A proto svěřuji tento úkol Antonínovi. Dovolte, abych vás všechny srdečně přivítal a teda organizačně se k tomu vyjádřím asi takto. Přeju vám, aby se vám tady líbilo tak, jako se tady líbilo mému dědečkovi a Haninému pradědečkovi. A doufám, že prohlídku obou místností, které v této vile máte možnost vidět, uskutečníme ve skupinách po 15 lidech. Čili vás jenom poprosím, 15 lidí půjde se mnou do přízemní místnosti, 15 lidí může jít nahoru s Hanou. Potom se vystřídáme. Ostatní hosté, kteří jsou tady, mají zatím možnost si prohlídnout. Tady za vilou je vyvýšený rondel, na kterém se nachází altánek. Ten altánek je původní ve smyslu jeho stylu. Není teda samozřejmě původní dřevem, protože to dřevo už bylo několikrát vyměňováno a teď je čerstvé, ale je tam originál stolu, který pamatuje skutečně Dvořáka a jeho hosty, kteří se na tom stole vylívali monogramy a jména do desky toho stolu. Pokud se budete chtít na něco zeptat, máte možnost, my vám rádi poskytneme naše informace, které máme. Děkuji vám za pozornost.
Muzeum ve sběru pozoruhodných materiálů týkajících se slavné pohádkové opery systematicky pokračuje. Je to stezka po domově, po vysoké, po hlivných přátelích, v chalupnících i v horních.